Ahoj, já vás vítám tady pod břízou. Zdravím vás hovory ze země, konkrétně Dominika, pozor, přijde příjmení Trojanová, ano, jmenuji se Trojanová. A my jsme si pro vás dneska s Markem připravili takový povídání jenom ve dvou. A hnedka ze začátku bych vám chtěla doporučit film, protože vím, že to máte rádi, takové doporučování různých filmů a seriálů. A to je český film Indián. Pokud jste ho ještě neviděli, tak my jsme se asi před dvěma dny večery dívali s Markem na Indiána a docela jsme se upřímně zasmáli. Je to takový jakoby hlas z našeho kmene. A taky se tam mihne i Jaroslav Dušek, tak je to vtipné. Kterého jsme měli u nás minulý týden. I když na kampě jsme byli před 14 dny. No a možná by někoho z vás taky zajímalo, proč nás Jaroslav Dušek na konci našeho povídání označil jako prasata. Tak koho by to zajímalo, tak to bylo kvůli tomu, že my jsme celé léto objížděli strašně moc lidí. Chápete to? Objížděli. Tak nás Jarda nazval prasatama, že objíždíme mnoho lidí. Takže to je jenom na vysvětlenou. Tak. A dneska jsme tady, protože nám přišly nějaké otázky, ať už jsou trošku archivnějšího rázu, protože ne vždy odpovíme na všechno, anebo trochu aktuálnějšího. Tak a tou první otázkou... Já se tisky lasknou vlasy. To je asi tím kondicionérem, který nepoužívám. První otázkou je, co vás nejvíc baví na žití v Maringotce? A na to se zeptáme, koho jiného než Marka. Krásný. Ahoj. To je překvapení, že? Co nás baví na žití v Maringotce? Na žití v Maringotce nás hlavně baví to, že když vyjdete ven, tak vidíte tady jste všude tady v přírodě, když takhle to se podíváme nahoru, tak jsme pod naší krásnou břízou. Je to prostě nádhera. Všude, a máme tady Aničku, pejska, máme tady kapradiny, máme tady úplně všechno. Takže nás hlavně baví, když ráno otevřeme dveře, svítí sluníčko a je to prostě super. Jste prostě šťastný. Takže to je asi takový to největší gro toho, proč žít jako v Maringotce takhle někde v lese. Samozřejmě, kdyby jsme v té Maringotce žili někde, kde se nám třeba nelíbí, tak samozřejmě by to byl mnohem větší problém a určitě by tam bylo mnoho dalších jiných věcí, které by se nám nelíbilo, ale takhle je to. Naprosto v pořádku, žijeme krásně v lese, v tichu a tak to je asi největší výhoda toho. Máme tady další otázku. A co byste poradili těm, kteří nad ní také uvažují, nad tou Maringotkou tedy? No, co bychom mohli poradit? Tak já to přetočím na tebe. Tak, se budem předat štafetu. Ano. Tak. Mám jít někam jinam? Máme jiné pozadí? Nebo je to takto v pořádku? Dobře. My bychom asi nejvíce poradili lidem, nebo pojďme ke dřevu. Ano, pojďme ke dřevu. Třeba. Tak, jo, no, třeba. No, třeba. Tak, my bychom nejvíce poradili těm, co chtějí do Maringotky, ať si zavčas pořeší dřevo a by přežili ty velké zimy, které jsou. Ale úplně nejvíc bychom poradili to, aby si to lidé vyzkoušeli. Protože my jsme do toho trošku spadli, jak se tomu říká. No prostě jak do vody. Aniž bychom uměli plavat, protože jsme se vrátili z Afriky a nechtěli jsme platit nájem a byl tady covid a nevěděli jsme, co budeme dělat. Tak jsme si řekli, že si koupíme Maringotku. A ocitli jsme se tady poprvé v Beskydech a šli jsme fakt do něčeho, do čeho jsme absolutně nevěděli, co očekávat. A potkali nás jisté strasti. Ale jak můžete vidět, furt tady v Maringotce žijeme a docela nás to i baví. Takže pro ty, největší rada pro ty, co by to chtěli vyzkoušet, je vyzkoušejte to. To je nejlepší asi rada. Taky tam byla, Marku, otázka, je to hezky, jsi tam s budkou. Teď. No, paráda. Je tam otázka, jestli se chystáme žít v Maringotce na pořád. To je velmi jako důležitá a trefná otázka, protože samozřejmě, jak zmínila Dominika, tak my jsme žití v Maringotce vůbec neplánovali. Vzniklo to velmi, velmi spontánně, když jsme se vrátili z Afriky a když člověk trošku čte mezi řádky, tak si prostě řekl, že asi v té době covidové, postcovidové bude asi úplně nejlepší mít něco, kde by měl něco svýho a mohl by to potom třeba na těch kolečkách přemístit někam, kde by to mohlo být fajn.
No, takže já... Jakže zněla ta otázka? Jestli chceš žít navždy v Maringotce. Takhle, jestli chceš žít navždy v Maringotce, no, tak... No, nechce. No, teďka úplně se mi nechce navždy v Maringotce, protože člověk plánuje přece, že bude mít nějakou rodinu, bude mít jako děti a bude mít, máme pejsky, máme kočičku, takže ono to není úplně zas tak jednoduchý se všema jako takhle jako žít prostě v jednom malinkém prostoru. Dá se to, samozřejmě, my jsme se to vyzkoušeli, neustále, ještě furt v tom jsme, ale určitě do budoucna bych plánoval, nebo do budoucna bych se nebránil tomu, kdyby byla třeba nějaká malinká chalupka, kde by kravy měla takhle hezký jedno patro a bylo by to fajn. Takže, ale to je jako do budoucna. To je jako, já jsem naprosto jako spokojený teďka, ale určitě do budoucna se nebráním třeba časem místo té Maringotky mít jako nějakou chalupku. Že bychom spolu měli, víš, domy, takovou hezkou chalupku. A tam to je hezký, že myslíš na mě. No, tak... Co vám zaručeně zlepší den? Takže domě, co nám zaručeně zlepší den? Nám zaručeně zlepší den, když svítí slunce. Nejlépe, čekaj, tam je sluníčko, ještě trošku vidět. Nejlépe, když ráno vysvítne sluníčko a už nám od rána hezky svítí a je krásně. To nám zaručeně nejlépe. To nám prosvětlí naši duši. Teď tam máš vločku. Hele, další otázka, to je vtipný, že my se to jako střídáme, aniž bychom věděli, která bude další. Ano. A na tebe vyšla zrovna taková, co se na tebe hodí. Krásná vyhodí. Jak vás ovlivňují informace zvenčí? Myšleno třeba válka nebo covid nebo tak, jako co s tím děláme, víš? Jo, takhle. Co s tím děláme? Tak ty informace, které jsou zvenčí, tak samozřejmě dříve jsme to měli tak, že díky těm informacím s tím zvenčí, tak jsme se díky tomu vlastně přizpůsobili a žijeme v Maringotce. V momentě, kdy člověk najde svůj jako klid a se perou. No. Jen dej, a jo. No, tak bojuj. Protože Anička úplně nechce. A je tady válka. Je tady válka. Polino. Ano. A tady? Uklidnění konfliktu. Tak to se řeší konflikt. Takhle se uklidním konflikt. Dají se oběma stranám bombunky. Tak samozřejmě, když člověk jezdí tady po světě, tak ho ty informace samozřejmě ovlivňují, protože se podle těch informací pak nějakým způsobem zařizuje. V momentě, kdy jsme se vraceli z Afriky a věděli jsme, jaká je situace tady s tím covidem a se vším možným, tak jsme si prostě našli Maringotku a kopec a jsme tady v nádherném prostředí, kde se cítíme velmi dobře. A to je právě ono, že když člověk se cítí jako spokojeně, šťastně, naplněně, no tak pak vlastně nemá ani jako tendenci vlastně jako furt neustále hledat nějaký negativní zprávy a tak. Takže my se teďka v tuhle chvíli snažíme od těch takových těch negativních zpráv jako separovat a užívat si tady toho, co tady máme. No. Takže takhle. Takže v tuhle chvíli nás to ani tak nějak zase neovlivňuje, ale samozřejmě, když člověk chce být jako chce vytvářet nějaký obsah, vytvářet rozhovory, mluvit s lidmi, tak samozřejmě je dobrý vědět, jaký je aktuální dění a podle toho přizpůsobovat v podstatě i téma těch rozhovorů a hostů, které si zveme k sobě do Maringotky. Otázka zní, přišla nám otázka, jestli prožíváme nějaké špatné chvíle. Ano, jistě. My jsme s Markem jenom lidé a taky občas je nám těžko. Třeba teďka na jaře nám bylo těžko. A naše Anička nemohla chodit. To vlastně můžu říct, vy? Můžeš říct. Naše fenka Anička, možná už ji někteří znáte, tak je to taková 13-letá babička a ona nám přestala chodit někdy v březnu. A tak jsme byli z toho takový nešťastný, vzali jsme ji k veterináři, nemohla prostě vůbec šlápnout na jednu nožičku, vždycky se jí klepala. A pan veterinář nám řekl, že má Anička po nožičce, že má špatný kloub a že pravděpodobně už nebude normálně chodit, že při nejlepším bude minimálně kulhat. Tak jsme z toho byli takový smutní a řešili jsme, co budeme dělat. Koupili jsme Alavis na mnoha doporučení vaše, děkujeme. A do toho jsme vymysleli, že jí koupíme ještě jeden takový zázračný lék, taková babská rada a tou babskou radou bylo štěně. Takže my jsme pořídili fenku,
Polárku, tak jsme ji pojmenovali podle té hvězdy, Polárky, protože u nás se hojně sledují hvězdy a Polárka je taková, že jde dobře vidět, že se moc nehýbe a je to středobod našeho vesmíru, se říká, což teďka Polárka náš středobod teda 100% je, i kdybychom nechtěli. A představte si, co se stalo, ona je mega živá, nejenom Polárka, ale i Anička. Jak jste mohli před chvilkou vidět, Anička se pere, Anička válčí, Anička běhá, Anička všechno jí, prostě je to znovu zrozená babička naše, takže z toho máme velkou radost. Paráda. Který host byl pro tebe, Marku, úplně tím největším překvapením? Úplně největším překvapením pro mě asi... jsou všichni hosté takové jako překvapení, protože přece jenom člověk, když si někoho pozve, tak úplně vlastně neví, co se bude dít, nebo máme nějaký společný vlastně téma, proto jsme si pozvali toho člověka. Ale asi úplně největší překvapení byl ten Petr Lukeš. No. Ten Petr Lukeš, který si táhnul sem se svou ženou, docentkou, táhnul ten gyroskop k nám až do Maringotky. No. Tak to bylo takový vtipný, že 30 kilový a jen 30-kilovou věc, která má dokazovat, co si, tak prostě k nám jsem táhnul 3 kilometry až prostě na vrchol toho... Ve Vánici, ve sněhu, na vrchol tohoto kopce. A mně se na něm líbí, že prostě je to člověk, který opravdu tím žije. Což samozřejmě i většina těch hostů, když k nám někdo přijde, tak tím jako žijou, tím, co říkají. Ale Petr, tak to je opravdu jako extrém, ale v pozitivním slova smyslu, že to je fakt takový jako hledač a mně se to na něm prostě osobně líbí. Takže to jeho nadšení, tak ta energie, která z ní sála, ta energie, která z ní sála, tak je prostě něco, co prostě je úžasný, takže to mě jako překvapilo. A ještě tam rovnou se tě zeptám, protože taková podobná otázka, v čem nás hosté obohatili? V čem nás hosté obohatili? No tak obohatili nás jako hlavně v tom, že se většina z těch lidí, kteří k nám dorazili, tak se z nich stali kamarádi, což je asi to nejdůležitější a největší obohacení, které může být pro nás. Jo, protože my, když se někoho zveme, jako k nám do Maringotky, tak většinou je to nějaký téma, které známe, nebo je nám jako blížší, něco o něm prostě víme, a jsme většinou i zajedno s tím člověkem. Ale kromě toho, tak převyšuje ta úroveň toho, že s tím člověkem pak se většinou staneme prostě přáteli, což je úplně to nejlepší, co může být. Takže to je to největší obohacení v podstatě našich tady hovorů, nebo toho, co se tady děje v Maringotce. Tak, Domi, máme tady jednu úžasnou otázku, jestli ještě někdy plánujeme cestovat po světě, jako jsme kdysi dělali, a, nebo jako jsme kdysi ještě cestovali, a jestli plánujeme jet ke Klukanům, to znamená do Austrálie. Ano. Ano, jakože máme v plánu jít do Austrálie. Ne, jako třeba mám tu moji otázku. Ano, je pravda, že jsme cestovali hodně a také je pravdou, my jsme to tady trošku nastínili v jednom z úvodů, mým velkým snem vždycky bylo si pořídit dodávku a klidně s pejskama nebo třeba i s dětma cestovat tou dodávkou a poznávat jiné kraje, země a i lidi. A nemusí to být ani daleko, může to tady být k našim sousedům na Slovensku, což máme kolikrát blíž než třeba do Prahy. Takže máme takovou vidinku, viď, muži, že bychom si pořídili nějakou dodávku do budoucna a s ní takhle mohli do ní naložit ty naše pejsky a odjet takhle cestovat někam. Je to. Nevím úplně, radíme, jestli do Austrálie, protože to je docela... Ano, od Radima byla tato otázka. Ano, to je docela daleko od Radima, který u nás byl. Jako bych ráda. To je můj taky, jako to je taky jeden z mých snů, podívat se do Austrálie. Tam je totiž takový zvířátko, ono se jmenuje moloch osnitý, vypadá to jako malej drak a pije to nožičkami. Jakže se to jmenuje? Moloch osnitý. Moloch, jo. Mm-hmm. Tak ten...
ta negativní entita, no to je jedno. No on je, no, když, no tak trošku asi vypadá. To je takový dráček, jo. To je to malý drák. A ty bys chtěla vidět toho dráčka. Osnaty. Mě to fascinovalo, když se vádne. Protože oni žijou na poušti. Mě to hrozně fascinuje. Oni žijou na poušti. Ano. A ono, jak je tam málo vody, tak ano. Oni mají prostě v těch nožičkách, no. Mají takový jako kanálky. Ano. A když tam někde vidí jenom kapičku nějaký rosy, tak oni to jakoby nasajou tím kanálkem a takhle to putuje do ty pusinky, no. Tak. Takže to tohle bys chtěla vidět, jo. Tohle bys chtěla vidět v Austrálii. To je můj sen asi nějaký od 7. třídy. Od 7. třídy. A když jsi měla možnost se podívat přes do Austrálie, když tam byla kousek od toho, ne? Když to neměla. A když jsi dojela až do Indonésie. No jo, ale přes moře nemůžeš na koloběžce. No tak z Darwinu potom, nebo z toho, z východního Timoru, pak do Darwinu. Dobře, tak jo. Tak se podíváme někdy do Austrálie, ale to fakt nevím kdy. A nevím, jestli dodávku. Jestli dodávku určitě. No. Marku, máme tam takovou zajímavou otázku, co říkáme na Healing Festival? Na Healing Festival, co říkáme, tak neříkáme vůbec nic, protože ho neznáme a nevíme. My nějak nemáme nějak názor na něco, co vlastně neznáme. Ano. Takže víme o tom, že nějaký takový festival existuje, nebyli jsme tam nikdy jako účinkující, přednášející, ani jsme tam nebyli jako návštěvníci, takže nevíme, co si nevíme, nemáme nějak konkrétní, jako co to je, nebo jak to funguje, to nevíme a ani asi nechceme. No. Je nám to prostě jako jedno. A abych ti hnedka nedávala tady ten mobil, na který teďka natáčíme, tak se ti ještě rovnou zeptám i na poslední otázku. Aha. A tou je, co je pro tebe momentálně v životě takové jako nejdůležitější. To je otázka, co nám někdo napsal asi jo, tak co je asi pro, jako co je pro nás jako nejdůležitější? No tak teďka v tuhle chvíli pro nás nejdůležitější je to, že máme dřevo konečně, vážní přátelé, už ho máme asi 2 měsíce, tak jsme za to velmi šťastní a rádi, protože máme dřevo i na příští zimu a možná i na přespříští zimu, takže super a krásně suché dřevo. Tvrdé. Tvrdé ještě ke všemu. Takže tohle mi dělá asi největší radost, že člověk prostě přijde do Maringotky, je tam teplo, můžeme si zatopit, máme prostě komfort, je to skvělý. Já nevím, co prostě mi úplně dělá jako největší radost. Prostě to, že se ráno probudím a můžeme prostě tady jako existovat a vůbec se tady bavit o takových hezkých věcech a něco vytvářet hezkýho, že sem chodí občas tu a tam chodí zajímaví, fajn lidé, je to super, takže není nic, co by... Tohle mě prostě naplňuje. Mám to prostě rád, sdílet s těma lidma ty věci, které víme, nebo na kterými jsme si přišli díky svým zkušenostem. Víme jako o spoustu lidech, kteří třeba sdílí podobně, akorát třeba zase ty lidi o sobě neví. Takže jsme dostali takový nápad, vlastně, viď? Tak řekneš ten nápad? Jo, tak fajn. Jsme inspirovaní takovou jednou zahraniční slečnou, která tvoří hezký videa, podobně jako občas my. A tak nás napadlo, že aby to nebylo furt jako o nás, nebo o našich hostech, nebo tak, takže byste se mohli zapojit vy všichni, kdo budete samozřejmě chtít. A pokud máte někdo takovýhle telefon s kamerou, což už má snad dneska poměrně hodně snad našich diváků, tak prosím, teď vemte ten telefon, tu kameru nebo klidně webku od počítače, namířte ji takhle na sebe, jako to míří na mě, nestyďte se, jo, já jsem taky styděla na začátku, když už se nestydím, jenom, no to je jedno, občas, a řekněte nám prosím něco tak hezkého na tu kameru, můžete nám říct třeba, jak se jmenujete, odkud jste a něco hezkého, co třeba, když vám není dobře, tak by vám pomohlo, kdyby vám někdo jiný řekl, nebo třeba něco inspirativního, může to být kratonký, klidně třeba jenom 5 vteřin, úplně to stačí. A my to potom hezky složíme, sestříháme a uděláme z toho takový videjko, který si kdokoliv z nás bude moct spustit, když mu třeba nebude hej. Jenom, my to teďka točíme na mobil, schválně taky a je to z toho důvodu, protože tím, jak nám sem chodí občas lidé, teďka jsme tady měli úžasnou návštěvu dvou žen ze Slovenska, z Košic, takže by to bylo fajn. A my vnímáme ty signály různý a třeba oni nám taky říkali, že prostě není moc lidí, se kterými by si mohli popovídat, nebo o kterých by věděli, že by si s nima mohli, zkrátka, že by byli na stejné vlně. Jo, tak vlastně bychom byli rádi, kdyby se to takhle hezky propojilo a kdyby jako, prostě to bylo fajn, protože si myslím, že nás je, nebo my si myslíme, že nás je samozřejmě hodně, akorát je tady problém, že o sobě prostě nevíme. Takže
Pojďme tohle udělat a my to pak hezky jako dáme dokupy. Ano. My to pak hezky dáme dokupy. A no a vlastně pošleme to do světa, takže stačí nahrát vzkaz, říct, odkud jste. A prosím, takhle na široko úhlo. Ano, ten takhle, takhle prosím na široko úhlo. Jakoby to. Tak. Na široko. Tak, odkud jste a bude to fajn? A my to pak jak hezky sestříháme a pošleme to potom do světa. A prosím, pošlete nám to na e-mail hovory@zavináč@gmail.com. Jo, jenom aby nám bylo rozumět. Ale fajn, já to tam dám. Já to nemusím to tam říkat, já to tam dám. To dáš, takže hovory@zavináč@gmail.com. Ano, ano. Takže by někdo třeba náhodou. Kdyby někdo neměl číst, tak Marek to řekl dvakrát. Tak, může i po třetí, pojď. Hovory@zavináč@gmail.com. Ano, takže nahrajte, pošlete, budeme za to rádi. Klidně děti, klidně dospělí, pak to teda zveřejníme, takže vás uvidí i cizí lidi. Přesně tak. Uvidíme si cizí lidi, ale o tom to právě jako je. Nebáce, protože nikdo není cizí, víte co? Ano, nejsme cizí. To je ten problém. Je potřeba prostě se sdílet. Ano. Vzájemně se propojovat. Ano, přesně tak. Tak jo. Takže mi děkujeme, snad vám vykouzlo aspoň malinko úsměv na tváři tady tohle naše krátké video a pozdravení od nás. A doufám, že jste si i užili minulé video s Jaroslavem Duškem a moc vás zdravíme a moc děkujeme i těm, co se spolu podílí na tvorbě Hovoru ze země. Děkujeme moc, bez vás bychom tohle nemohli dělat. Takže díky moc a ahoj. Je to krásně. Ahoj. Ahoj.